Ahoj, vítám vás u třetího dne naší jarní vinyásové jogové výzvy. Dnešní lekci začneme v pozici dítěte, tak jakmile budete nachystaní, sedněte na paty a pojďte do předklonu. Opět se vám budou k lekci hodit 2 bločky, možná využijete, možná ne. A pokud budete chtít, tak teď na začátek si klidně můžete vypodložit tím bločkem čelo, anebo si to můžete dát klidně jenom dlaně. Zkuste se ukotvit, pánví opravdu na paty, prodloužit si páteř, klidně můžete mít kolena více od sebe, uvolněte ramena, uvolněte obličejové svaly a pojďte se už zaměřit na hlubší nádech a výdech do oblasti hrudníku. Zkuste vyladit rytmus dechu, nádech do stejné délky jako výdech a průběžně v průběhu té lekce se k tomu dechu vracet a zkusit třeba tady ten rytmus udržovat, i když bude lekce o něco dynamičtější. Další nádech už nás vynese na všechny 4. Srovnáme si dlaně pod ramena, roztáhneme prsty, nohy na šířku boku a rovnou přejdeme do psa s hlavou dolů. Vyneseme pánev boky vzhůru. Tradičně, pokud budete chtít, si můžete rozpohybovat nohy, pánev, uvolnit krční páteř, zakýváním ano, ne, cokoliv dalšího, co vás ještě napadne, co vám tady udělá dobře. Vnímejte už oporu dlaní, odtlačení do zádu, klidně nechte ještě přikrčená kolena. Poslední jeden nádech a výdech. Tak se podíváme mezi dlaně, jdeme na špičky opravdu malinkatými krůčky, dojdeme až k rukou na začátek podložky. Nádech, rovný předklon, prodlužte páteř, od nohou se odtlačte a výdech, hluboký předklon, hlava pod kolena. A i tady, pokud budete chtít nějaký příjemný pohyb, prošlápnutí nohou, klidně můžete. Přidáme i malý úklon doprava a doleva. Nejprve pojďte trupem, rukama do pravé strany, jenom kam vás to pustí. Klidně pokrčená kolena, ale váha v obou nohou stejně. Pak to samé udělejte na druhou stranu. Vrátíme se na střed, uvolníme hlavu ještě o něco více a s dalším nádechem klidně přes pokrčené nohy se vyneseme vzhůru. S výdechem ruce před hrudník a podél těla. Pozdravy slunci, s nádechem vyneste paže vzhůru, výdech hluboký předklon, nádech rovný předklon a výdech chaturanga, krok nebo skok do zádu, lokty k tělu, nádech pes hlavou vzhůru a výdech pes hlavou dolů. 5 dechů, nádech, výdech 1, nádech, výdech 2, nádech, výdech 3, nádech, výdech 4 a závěrečný nádech, výdech 5. Podíváme se mezi dlaně, krok nebo klidně skok dopředu, rovný předklon, výdech hluboký, nádech přes pevné nohy, rovná záda, nahoru pohled k rukou a výdech, páže podél těla. Druhé kolo, nádech, výdech hluboký předklon, nádech rovný předklon, krok nebo skok, případně ten krok druhou nohou, chaturanga, pes hlavou nahoru do nádechu a výdech pes hlavou dolů. Tentokrát 3 dechy. Nádech, výdech 1, nádech, výdech 2 a nádech, výdech 3. Skvělý. Pohled dopředu a opět krok nebo skok, začátek podložky. Rovný předklon, nádech, výdech hluboký, břicho až ke stehnům, nádech, pojďte nahoru a výdech, paže podél těla, samastitihi. A do třetice nádech, paže vynesem, výdech, předklon, nádech, prodloužíme záda, výdech chaturanga, nádech pes hlavou vzhůru, výdech pes hlavou dolů.
Jeden nádech a výdech a půjdeme zase o kousíček dál. S dalším nádechem pravá noha nahoru. Pokrčíme koleno a otevřeme pravé stehno. Pata jako by chtěla jít k jíždi. Neotevíráme ramena, hrudník. Ramena uvolněně, hlava taky a prodloužení je opravdu v třísle předním stehni pravé nohy. Znovu nohu propneme, kyčel zavřeme, podíváme se mezi dlaně, pravé koleno k pravému lokti, podržíme a pak dokročíme k pravé straně podložky. Zadní koleno na zem, můžete si připravit bločky, pokud budete potřebovat se trošku víc vyvýšit, abyste nebyli úplně kulatí. Taková jednoduchá varianta ještěrky. Nastavte pravé chodidlo, někomu vyhovuje ho třeba mírně vytočit, koleno nad kotník. A pak se prodlužujte po páteři. Odsud přidáme otevření do levé strany, zapřete pravou ruku z vnitřní strany pravé nohy a levou ruku vytáhněte vzhůru ke stropu. Točte se v oblasti hrudníku, nervěte tam jenom ruku, rameno. Ten pohyb vychází z hrudníku, z hrudní páteře a ta ruka jde poté teprve podle toho, kam jde ten hrudník. Pohled klidně až nahoru a nezapomeňte dýchat. Vracíme dlaň zpátky, pokládáme dlaně do podložky, zvedneme zadní koleno, ještě zaktivujeme tu zadní nohu, zpevníme pozici a pak zkusíme odkročit zpět do psa s hlavou dolů. Nešoupeme nohu po zemi. Druhá strana, levá noha se vynese, pokrčíme koleno a otevíráme levé stehno, levé tříslo. Zaktivujte střed těla, ať se neprohybáte v bedrech. Uvolněný obličej, plynulý dech, stále stejný rytmus dechu. Propínáme nohu, zavřeme kyčel a pohled dopředu. Levé koleno, levý loket a pak pomalu dokročte k levé straně podložky. Zase si klidně na pomoc můžete vzít bločky, prodlužte páteř, otevřte hrudník. Zavnímejte oporu levé nohy. Roztáhněte chodidlo, zapojte klenbu, koleno nad kotníkem. Tam je vaše stabilita, opora. I tady nás bude čekat otevření. Můžeme se pomalu nachystat, levá ruka se zapře do vnitřní strany levé nohy, otevřeme hrudník do pravé strany a vyneseme pravou ruku. Povolíme ramena, obličej. Vnímejte i ten tlak, levá ruka, levá noha do sebe. Je to, jako byste se odtlačili od stěny. Taková trošku páka, která vám třeba pomůže prohloubit pozici. Do výdechu už uvolníme dlaň zpátky dolů na podložku. Zvedneme ještě zadní koleno, aktivace této pozice, zpevníme zadní nohu, odtlačujeme se od země a pak zase, aniž bychom šoupali nohu po zemi, zkusíme odkročit. Tady ten přechod si ještě za chvilku o něco více natrénujeme. Teď už pes hlavou dolů, hluboký nádech a výdech. Skvělá práce, vnímáme otevření kyčlí a pak už pohled dopředu, krok, skok, rovný předklon, hluboký předklon a stoupáme vzhůru do stoje, pohled za rukama, výdech, paže podél těla, samastitihi. Další fázi, nádech, paže vzhůru, výdech, předklon, zase trošičku obohatíme naší sekvenci. Rovný předklon a chaturanga. Už to známe, proplujeme vinyásovým přechodem do psa s hlavou dolů. A znovu odsud vyneseme pravou nohu, jenom na jeden dech pokrčíme, otevřeme stehno. Poté znovu propneme, pohled dopředu a tentokrát je noha mezi dlaně. Vyneseme se kontrolovaně do vysokého výpadu, nádech a výdech bojovník 2. Pokrčíme přední koleno a zadní nohu vytočíme směrem ven. Pojďte vnímat nejprve oporu chodidel. Špička dopředu, koleno nad kotníkem a nepadá dovnitř, nepadá doleva. Roztažené paže, otevřený hrudník delší straně podložky. S nádechem propneme přední koleno, vytáhneme se co nejvíc do dálky dopředu, trojúhelník, úklon k té pravé noze. Pravou ruku můžete zapřít z vnitřní strany, kdekoliv to půjde. Cílem je prodloužit oba dva boky. Nejenom ten horní, ale i ten spodní se prodlužuje. S nádechem už se vracíme zpátky přes oporu přední nohy, pokrčíme pravé koleno, vytáhneme se za pravou rukou, buď si dáme loket na stehno, anebo můžeme využít varianty, kdy dáme ruku z vnitřní strany pravé nohy klidně na bloček. Levá ruka buď ke stropu, anebo podél ucha do prodloužení. Pevná opora v obou nohou, hrudník točíme směrem nahoru ke stropu. Hluboký nádech, výdech.
Dalším výdechem stočíme trup do podložky, obě ruce jdou z vnitřní strany pravé nohy, tu si šoupněte trošku víc doprava. Pořádně se zapřete do rukou, vytáhněte se mezi lopatky a zvedněte pravou patu k pravé hýždi. Držte koleno co nejblíž nebo přímo v dotyku té pravé ruky a pak už pes hlavou dolů a to je právě ten přechod, jak jsem vám o něm dříve říkala. Rovnou půjdeme sekvenci na druhou stranu. Levá noha, nádech nahoru, výdech nejdříve do pokrčení, otevřeme stehno tříslo, nádech zpátky propnu, zavřu kyčel, pohled dopředu a výdech vykročíme. Nádech pomalu s kontrolou, vysoký výpad a výdech, pozice bojovníka číslo 2. Znovu se ukotvěte v obou chodidlech v malíčkových hranách. Otevřte hrudník delší straně podložky, pohled dopředu přes prostředníček přední ruky. Povolte ramena. Prohlubte dech. Pozice trojúhelníku, propněme přední koleno, vytáhneme se do dálky a úklon k levé noze. Pohled klidně až do horní dlaně. A znovu připomenu, že prodlužujeme oba dva boky najednou, nejenom ten horní bok. Poslední nádech a při dalším výdechu už stočíme pohled směrem dolů na palec u nohy a s nádechem se odtlačíme vzhůru, pokrčíme přední koleno, výdech. Nádech, znovu vytažení do dálky za levou rukou a opět vámi zvolená varianta, buď loket na stehno nebo dlaň dolů ke kotníku. Pokud volíte variantu loket na stehni, tak se neopírejte, ale spíš odtlačujte. V každém případě točíme hrudník směrem vzhůru ke stropu. Plynule dýchejte, je to intenzivní pozice, dech vám může pomoci k delší výdrži. Každý výdech do většího uvolnění, ať nejste v křeči. Položíme obě dvě ruce z vnitřní strany levého chodidla, levá noha více do strany. Zapřem se do rukou, jdem hodně mezi lopatky, odtlačíme levou patu k levé hýždi, držíme, dýcháme a nakonec pes hlavou dolů, plynulý přechod. V tomto přechodu se učíme opravdu nejprve zapojit střed těla a zádové svaly, zejména mezilopatkové a dostat se z bodu A do bodu B. Pokud to tak cítíte, přidejte ještě vinyásu navíc, můžete, nemusíte. Potkáme se v psovi s hlavou dolů, nebo tam zůstaňte. A pak už všichni pojďme pohled dopředu a krok nebo skok do posazení. Posadíme se, propneme nohy před sebe do pozice holy. Narovnáme záda, můžeme se případně vypodložit. Propneme paže před sebe, zabalíme palce ostatníma prstama a roztočíme, rozkroužíme zápěstí, uvolníme po té dnešní lekci na jednu, na druhou stranu. Vezmeme pravou ruku levou, protočíme dlaň dopředu, protáhneme zápěstí, dlaň a prsty a následně přetočíme z druhé strany, aby hřbet dlaně směřoval dopředu. Takové základní protažení i na druhé ruce, pravá ruka vezme levou, propínáme nejprve dlaň před sebe a pak prohodíme a protočíme přední stranu hřbet dlaně. Uvolníme, vyklepeme. Budeme pokračovat pozicí motýlka. Můžete se opět vypodložit, zvážit, zejména pokud máte kolena hodně vysoko. To vypodložení vám může dost pomoci. Spojíme plosky chodidel, kolena otevřeme, zatlačíme malíkové hrany do sebe a vytáhneme se z pánve. Co mě hodně pomáhá, je dát si dlaně za sebe a odtlačit se nejprve od konečků prstů, naznačit ten předklon v kyčlích a pomalu postupně zkoumat, kam to půjde. Pozor tady na to kulacení těch zad. Hodně se vytáhněte trupem dopředu. Chcete se dostat hrudníkem nad ty nohy a neoddalovat břicho od stehen. Povolte ramena, ať se nám to napětí z kyčlí nepřesune jenom do ramen, do horní části těla, hlava v prodloužení. A zase zkoumejte, kam to půjde. V této fázi už prosím zkuste trošku prodloužit výdech. Malinko už se sklidníme po všech těch stojných pozicích. Dalším nádechem se vynášíme zpátky vzhůru,
S výdechem pojďte překřížit nohy do klasického sedu skříženého, narovnat záda. A ještě jednou se pojďme předklonit v kyčlích dopředu. To stejný princip jako u toho motýlka. Cílem není jenom zakulatit záda, ohnout se dolů, ale dostat se do prodloužení. Dejte pozor, ať se nevytahujete ramenama. Ruce jsou sice vytažené, aktivní, ale ramena uvolníte. Uvolníte je do zádu, do šířky a pocitově, jako byste chtěli jít hrudníkem napřed. Další nádech vás vynese zpátky. Vyměníme, prohodíme nohy jednu za druhou. Paty zkuste dostat pod kolena. Prodloužíme páteř, předkloníme se v kyčlích, břicho jde nad stehna a opět se prodloužíme za pažema. Povolíme ramena. Hlava do prodloužení, můžete si přitáhnout bradu trošičku víc do krční jamky. A opět vaším cílem je prohloubit výdech a prozkoumat, kam vás ten výdech v tom předklonu pustí. Nemusíte jít úplně do maxima. Další nádech vás vrací zpátky nahoru do sedu. Spojíme dlaně před hrudníkem. Zhluboka se nadechneme, zhluboka vydýchneme. Můžeme ještě 2krát hluboký nádech, uvolňující výdech. Pokud to tak budete cítit, klidně si vydýchněte i skrze otevřená ústa. A já se s vámi v tuto chvíli moc loučím. Naše lekce je dnes u konce a budu se těšit u další videolekce.